Vítejte u Zpráv živě. Je tu opět sobota a s ní přehled těch nejzajímavějších zpráv uplynulého týdne, kterým vás provede Lucie. Steven Sinofsky, šéf celé divize Windows, nečekaně a ze dne na den odešel z Microsoftu. Ač uvádí výhradně blíže neupřesněné soukromé důvody, řada komentářů zmiňuje jeho agresivní manažerský styl, který se nenesl zrovna v duchu spolupráce mezi odděleními v Microsoftu. Na rozdíl od podobně vnímaného Scotta Forstalla, který odešel nedávno z Apple, ale Sinofsky nebyl v otevřeném sporu s vedením a počítalo se, že časem nahradí Steva Ballmera. Nokia spustila nový mapový portál HIR. Aktuálně nabízí stávající mapové služby firmy v novém hávu, Nokia však plánuje nové funkce, aby mohla konkurovat Google a Microsoftu. Jednou z chystaných novinek je tak třeba služba podobná Street View. HIR má také ambice prosadit se na mobilních platformách a bude výchozí mapovou službou v systému Firefox OS. Středoevropská pobočka PayPalu, která sídlí ve Varšavě, má nové vedení, které bude mít za úkol v regionu prosadit lokální mobilní platby. PayPal a eBay tedy chtějí konkurovat běžné peněžence a mladým platebním systémům, jako třeba českému Mobitu. Firmy za tímto účelem v minulosti nakoupily několik mobilních startupů, zatím však nezveřejnili, kdy svůj nový platební systém představí v praxi. Minulý týden představil Google nový Chromebook od Samsungu a nyní ukázal i levný kus od Aceru. Laptop C7 s operačním systémem Chrome OS bude na americkém trhu k dispozici za pouhých $199. Za tuto cenu nabídne procesor od Intelu, 320 GB na disku a také 100 GB předplatné na úložišti Drive. Výrobce počítačů HP spustil vlastní hudební službu Connected Music. Nabízí hudbu od vydavatelství Universal a bude k dispozici zdarma pro nové majitele počítačů z Windows 8. Connected Music umožňuje poslech libovolných skladeb, režim rádia podle žánru a interpretu a také omezené ukládání MP3 souborů. Přístup ke službě ale bude jen časově omezený a po několika měsících vyprší. Je tedy zřejmé, že se jedná především o promo akci na podporu prodeje nových počítačů. Podle americké společnosti Sandvine, která vyvíjí systémy pro internetové operátory, vládne tamnímu webu Netflix. Streamovací multimediální služba vytěžuje ve špičkách americké sítě až z 28% a nechává za sebou také YouTube. V posledních 6 měsících nicméně výrazně posílil také BitTorrent, který Američané znovu objevují po zrušeném mega-uploadu a dalších úložištích. Synchronizační úložiště SugarSync, které odjakživa žilo ve stínu populárnějšího Dropboxu, představilo novou testovací verzi. Ta nabízí některé atraktivní novinky, včetně možnosti připojení úložiště jako diskové jednotky ve Windows a OS 10. K dispozici je také nový klient pro Android a v přípravě aplikace pro iOS. To je pro dnešek již vše, vy se ale určitě podívejte na Týden mobilně s Honzou a Filipem, zítra pak na vás samozřejmě čeká další Týden živě. Zatím tedy naschledanou.